Dole pod námi vede jeden z chrudimských obchvatů. No a tady na louce vpravo, tady kdysi stávala chrudimská jatka. Jako kluci jsme z nich měli docela hrůzu. No a silnice, na které stojím, to je původní silnice, která vede z Pumberek k plynárnám. A v naší době, o které mluvím, tedy v době našeho mládí, tady byla nejdelší sáňkařská dráha v Chrudimi. Tehdejší zimy byly docela drsné, takže neexistovalo, aby nenapadl sníh jako letos a v minulých letech. Takže tady z kopečka nahoře jsme vyjížděli se sáňkami. No a tady nám to krásně svištělo. Tady jsme to museli vzít do zatáčky a končili jsme až dole u Střelecké ulice. Takže úžasná projížďka. Samozřejmě několikrát denně až do úplné únavy. Byly tady kočičí hlavy tehde a v podstatě se to tady moc nesypalo, protože auta tady jezdila skutečně velice sporadicky.